Teď jsme na zaplněném výstavišti PVA Expo Praha v Letňanech. Na výstavě 4Bikes. Ptám se jejího ředitele Pavla Hájka, jaký je ten letošní veletrh? Jaký je? My jsme moc rádi, že je zase větší. Máme 4 plné haly cyklistiky, je tady přes 230 vystavovatelů, nejenom z České republiky, ale z dalších zemí Evropy. A ta kvalita té akce pořád stoupá. Když se tady podíváte okolo, tak ty firmy, které tady vystavují, tak investují do těch expozic daleko vyšší částky než v minulosti. A proto ta úroveň toho veletrhu je velmi dobrá. Takže je to opravdu tak, že milovníci cyklistiky si prostě na to musí sáhnout. Je to tak, je to veletrh opravdu pro veřejnost, i ten termín samozřejmě na začátku jara je naprosto ideální, takže všichni, kdo sem přijdou, tak schánějí samozřejmě na sezónu spoustu vychytávek, ať jsou to kola, komponenty, další věci. Samozřejmě máme taky testovací dráhy na všechny možný kola, znamená jak pro děti, tak na elektrokola, tak na horská kola. Letos jsme udělali úplně novou testovací dráhu, dřevěnou ze segmentů, které nám projektovala Česká mountainbiková asociace. Je to naprosto úžasný, doporučuji, aby se na to každý minimálně šel podívat. A musím říct, že úplně největší nárůst máme v hale 4E-Bikes, to je plná elektrokol. Je tam přes 500 metrů dlouhá dráha, takže opravdu je vidět, že elektrokola táhnou a ten biznis je opravdu větší a větší. Takže gratuluju k úspěšnému veletrhu. Moc děkujeme. 4Bikes, veletrh pro všechny generace.